SPD. Tuhle tu hru většinou hrajeme ve více lidech, aspoň třeba v pěti, kdy jeden jde za dveře nebo se otočí a my ostatní si domluvíme, kdo z nás vede pohyb. Ve chvíli, kdy se sladíme, dostaneme se do synchronizovaného pohybu, zavoláme hádajícího zpět a ten má jeden pokus uhodnout, kdo je vedoucím. To, co je důležité, nedíváme si přímo na vedoucího, abychom očima neprozradili, kdo to je, takže se třeba díváme na kolegu vedle nás nebo periferním pohledem sledujeme pohyb a ty pohyby jsou plynulé, jednoduché, pomalé. Dá se to i stížit, kdy to není jenom o pohybu, ale i o nějaké činnosti. Ale na to chce být už trošku vymakanou techniku. Toto cvičení vás připraví na sklidnění, společné nalazení na nový den.